Daria Vejdmanová podlehla v prvním kole první nasazené kanepy po setech 2-6 a 4-6. Dario, pojďme zhodnotit ten zápas. Tak ze začátku jsem prvním gemu vedla na 40-0. Ten gem jsem nevyhrála, bohužel. Jsem měla ještě hodně výhod, tak to byla škoda. Pak v tom prvním setu už to prostě jsem to trošku nestíhala a ve druhém jsme se drželi servis, jenom mi tam breakla hned na začátku a pak jsem dobře servírovala, ale bohužel mi nešlo vůbec breaknout, takže to dohrála ten set. Vy jste zmínila ten první game v tom prvním setu, já se u toho zastavím, protože vy jste ho hráli na 15 minut. Komu mohl pomoct víc, vám nebo soupeřce? Tak nevím, no, ale určitě by mi pomohl, kdyby ho vyhrála, protože jsem začala třema dobrýma servisama a pak jsem to prostě nějak jsem to zkazila zbytečně, tak mě by teda určitě pomohl, kdyby ho vyhrála. No. Každopádně celý zápas jste se soupeřkou držela, pro vás to musí být dobrý výsledek ve finále. Jo, tak byl to dobrý zápas, určitě mi to pomůže do budoucna a zahrál jsem si dobře. Jak jste reagovali, jste zjistila, že budete hrát proti bývalé 15. hráčce? No, tak samozřejmě není to nejlepší los úplně, ale říkala jsem si, že prostě si s ní dobře zahraju, že jinak nebudu mít teď vůbec jako jinou šanci s takhle dobrou hráčkou zahrát, takže jsem byla jako i ráda docela. Mezi dospělými jste letos odehrála pátý turnaj, v Nizozemsku jste postoupila do čtvrtfinále, co vám tyto turnaje přinesly? Tak určitě dámský tenis je už jako jiný než juniory, hrajou mnohem rychleji, bojují prostě o každý míč a prostě určitě mi to dá hodně, každý takový turnaj. Na juniorské úrovni působíte třetím rokem, ve svých 16 letech jste ve dvouhře vyhrála dva tituly, uhrála tři semifinále. Co vám letošní ročník, který zakončujete v top 60, ukázal? Tak vyhrála jsem jako dobrý juniorský turnaj, jednu jedničku a letní sezóna byla fakt povedená, takže dobrá prostě sezóna, jsem spokojená docela. A když se ohlednete ještě nakonec zpětně, v čem vidíte třeba ten největší posun oproti předchozí sezóně? Tak určitě jsem zlepšila servis mnohem, hodně mi pomáhá v zápasech a snažím se hrát víc aktivně, forehand taky zlepšu, takže hraju jako celkově, prostě víc do toho chodím. Tak díky moc a hodně štěstí. Děkuju.